tu udělám byl tam potlak. Můžu tě polít taky Pojď sem, Ondři, na sluníčko. Tak mám ti scáka taky. Ten čurák. Jo. Ano, lije pivo na sebe. Lije pivo na sebe. On prostě lije pivo na sebe. Škody. Říkám, on lije pivo na sebe. Co to je? Já mám taky ještě. To je kůra. Já mám taky ještě. Já mám taky Jo. ještě. Chceš? Já taky. Chceš ještě? Jo, ale teď nemusím chodit. Ne, teď to ne. Dělej, Brdáme na to. zase kecá. Kurva. Pičo se sáka. Kam šel? Tam šel Ondřej. Nevíš kam točit, že? Nevím kam točit, no. Měl bys to stopnout. Ne, já bych měl točit tebe určitě. Ne, měl bys to stopnout. Maro, telefon si napsal. Wow. To je zmrtvý, vole. To bude o čeho to máš mokrý. Když jsme teďka Ondřeje donutili, aby udělal největší kokotinu, jinak prostě nevím. Vůbec nemá žádnou autoritu, my si tady s ním děláme co chcem prostě. To točíš? No, my si s ním děláme co chcem. A on prostě nás musí poslouchat, když nás neposlechne, tak prostě je kokot piča. Teď nás teďka. Ano, kolik tam toho je? Vylije na sebe, vylije na sebe čistokrevnej 1 litr velkopopovického kozla. Ano. Lije to na sebe. Má prochcenou hlavu od piva. Teďka chláme se jako koda a Ondřejov čurák a sisinina piča. A ještě tomu po mně stříká tady pivem a já tady budu pocákané od piva a tady flašky na zemi jak největší vožungři a Ondřej už je ožralej. Mu se ožrala kůže se mu ožrala a je celý ožralej z toho. Ty vole, bacha, kurva, chce zabít. Ty vole, ty on dostal nějakou kurva. Kurva, pomoz, saniťák, pojď sem. Ty jsi tady, vole, lékař. Píšu se na něho, když smrďák z sanky, vole. Sedem na něho.